Velmi častá otázka, jak vlastně měříme energii místa. Je to založeno na strašně dlouhé zkušenosti. Řadu desítek, já nevím, co, asi 30 let zkušenosti s práci s virgulí, s práci s virgulí v terénu přímo. A tak jako mnoho proutkařů v podstatě měří patogenní zóny třeba podle plánu, tak my měříme tu celkovou hladinu energie v dané lokalitě jednak podle mapy a jednak podle satelitního snímku, který je přístupný na internetu. Mnohokrát jsem si ověřil, jestli tyto dvě hodnoty, to znamená měření takové virtuální a měření v lokalitě přímo, jestli jsou stejný, jestli tam není nějaký výrazný rozdíl. Není. Je to opravdu věc nějakého cviku intuice. Já nevím, do jaké míry vlastně tam hraje roli telepatie, ale samozřejmě, jak člověk pracuje s energií a s těmahle věcmi, s telepatií, měření na dálku a tak dále, tak určitě nějaké schopnosti a dovednosti se tam vyvíjejí, tak jako při každé praxi. Takže takhle se to dělá, je to velmi jednoduchá věc. Stejným způsobem se dá měřit taky, kolik člověk má energie v organismu. Nemusí se to měřit přímo na místě, ale může se to měřit na dálku. Stačí, když vím, když znám toho člověka, ani není potřeba si ho nějak pracně představovat. Člověk velmi snadno zjistí, jak na tom ten člověk energeticky je. Já používám velmi rád virguly a naučil jsem se to kdysi dávno právě k měření jednotlivých, no, při otázkách, které mají co dělat s kvantem nebo s datem nebo s množstvím nějakým. Ta virgule umožní člověku, aby velmi přesně změřil jakoby tu hladinu třeba energie, ať už v místě nebo v tom lidském organismu.